Takže čau, já jsem Denny, vítám vás u novýho videa a je tady se mnou. Čau, já jsem David Mrázek z kanálu Ten David Mrázek. Přesně tak, a my jsme si pro vás připravili dva paranormální příběhy ze světa mystifikovaných story. A můžeme se na to rovnou vrhnout. Určitě už jste slyšeli o lese s názvem Aokigahara. Je to v podstatě jenom les v Japonsku. Jenom. Mimo toho, že je to nejoblíbenější místo na spáchání sebevraždy, tak tam ročně zemře přes stovky lidí. A proto se tomu taky říká Suicide Forest. A dalo by se to označovat jako nejstrašidelnější místo na světě. Hned na začátku lesa je parkoviště, kde stojí několik odstavených aut. To by mě teda zajímalo, proč asi. Ty vole, já bejt na tom parkovišti, no má je vezmu auto a jedu domů. Na začátku tohle lesa je taková velká tabule, kde je napsaný takový životní moudro, který má odradit sebevrahy, aby se zabili. Je tam napsáno něco ve stylu žij život nebo život stojí za to. Najdete tam opuštěný stany, provázky, které jsou natažený od jednoho stromu k druhému, aby ty lidi zase našli cestu ven z toho lesa. Hromadu věcí, ověšení a mrtvoly. A nedávno jsem taky viděl dokument lidí, kteří v tom lese přespali a ty potvrdili, že v noci je v lese slyšet křik a brek lidí. Taky se říká, že ten les je ideální k tomu, aby se tam někoho zabili. A vychází se z toho, že většina sebevražd byly doopravdy vraždy. Dokonce tamní obyvatelé tvrdí, že v noci viděli několik mužů v černém plášti. Ale co to s tím má společného? To neví nikdo. Jinak jsem nedávno s Freeskutem byl na stejnomenném filmu, který byl točený v té lokalitě a začátek vypadal docela slibně. Konec vám radši prozrazovat nebudu, jenom vám můžu říct, že bych na ten film už znovu nešel. Trailer tomu filmu vám hodím klidně do popisu, ale řeknu vám, že jestli tohle je horor, tak já jsem Manelková zmrzlina. Daleko větší dobrodružství zažijete 23. prosince, když jdete s čelovkou do lesa hledat vánoční stromeček. To je daleko větší adrenalin podle mě a hlavně nemusíte jezdit do Japonska ani chodit na ten film. No nic, napište dolů do komentářů, jestli byste se vy odvážili přespat v tom lese. Já bych si to ještě sakra rozmyslel. A teďka mě vystřídá David, který má připravenou storku z Ruska. Takže druhá story bude v podobném duchu, taky bude trošku hororová a ani tahle veselá čepice tomu nepomůže. Takže tenhle příběh se odehrává na Sibiři v Rusku a jedná se o takzvanou bránu do pekel, anglicky Well of Hell. Před několika lety se tam stalo něco zvláštního, co se nedá vysvětlit normálně. Všechno to začalo vrtem do země, kdy mistr Alžakov hledal ropu. Díru nakonec dovrtali až do 14 km hloubky, ale při kopání narazili na příliš horký pramen a proto už nemohli pokračovat dál. Teplota tam přesahovala až 1000 stupňů. Mimo nástrojů měli i mikrofon, který zaznamenával teplotu. A právě tenhle mikrofon zaznamenával všechno, co bylo v díře slyšet. Když mistr Alžakov, který to měl celý na starosti, přišel do kanceláře a poslechl si to nahrávku z daného dne, byl jak paralyzován. Teď si pustíme tu nahrávku, kterou mistr Alžakov poslouchal, a vy si můžete vyložit sami, co jste v tom slyšeli. Já teda nevím, co jste v tom slyšeli vy, ale podle mě to bylo jako tisíce řvoucích lidí o pomoc. Já si myslím, že nejsem jediný, kdo se to za to myslí a asi proto se tomu říká brána do pekel. Tahle nahrávka obletěla celý svět a bylo to dokonce i ve finských a kalifornských novinách. Co si o tom myslíte vy? Napište dolů komentářů a já už jsem docela posraný. To ke mně nesedí, kámo, to musím dát říct. Napište nám do komentářů, co si o tom myslíte vy, ale mě to trošku rozhodilo. Tak jo, tak to bylo celý video a doufám, že se vám to líbilo. Dejte určitě like, pokud chcete další takovýhle videa a určitě se nezapomeňte v outru kouknout na Davidovo video, vlastně jsme společně natočili ještě nějaký, že jo? Ke mně na channel, takže... Přesně tak, z oboru geografie. Jo a nezapomeňte sledovat naše Instagramy, které jsou v popisu, vlastně jsem koukal, že už docela komentujete. Jo a spoustu lidí se taky ptalo, odkud mám tu mikinu. A tuhle tu čepici. Přesně tak, mám jí z Boardstaru a v popisu najdete odkaz. Tak se mějte hezky, uvidíme se u příště videa a zatím čau! Čus.